Tak předně bych chtěl říct, že do Budějic jezdíme hrozně rádi. Je tady vždycky famózní atmosféra a musím od kluků zkázat pochvalu na povrch, že se jim tady hrálo opravdu skvěle. No ale myslím si, že to dneska nebyl náš zápas. Musím pochválit Budějovice, že se na nás fantasticky připravili na videu, ale my si to samozřejmě na videu taky rozebereme, protože jsme to natáčeli na nejednu kameru. No a připravíme se na další zápasy, děkujeme Budějovicím za utkání, no a teďka si užijeme cestu v autobuse a nějakou famózní večeři. Díky. A co rozhodlo ten zápas? Myslím si, že rozhodlo to, že jsme dali 12 gólů a Budějovice jenom 6. Dobře, díky. Ondra Šimek, nejlepší hráč týru v utkání. Ondro, jak jsi viděl zápas? No, tak myslím si, že dneska určitě kvalitní soupeř proti nám. Takže to bylo trošku něco jiného než v Petrovicích. Každopádně myslím si, že podali jsme dobrý výkon a vytvořili jsme si spoustu šancí, které jsme bohužel ne všechny proměnili, což nás pak dostalo k tomu, že do třetí třetiny jsme šli s trošku horším stavem, kterým už bylo pak těžký něco dělat. Ale je důležité, že se nám i proti těžkému soupeři dařilo a od toho je potřeba se odrazit do dalších zápasů. Díky. Lukáš Malý, trenér Štíru, hodnotí utkání s Bulldogs Brno. Já myslím, že šlo o dobrý zápas i z naší strany, ačkoliv jsme 6-12 prohráli, soupeř hrál kvalitně. Jsme první třetinu si drželi krok, ve druhé třetině nás zatlačil, tak nám tam nějaký gol nasypal. Ve třetí třetině jsme zase zlepšili, ale předvedli jsme asi výkon, na který teďka máme jako ten nejlepší a soupeř je kvalitní, hraje spolu prostě dlouho, tak ty šance, co měl, proměnil a my se několik vyložených šancí zahodili, takže myslím, že teďka se zasloužíme.